se pět ve pět? No, on za chvíli přijde další rysák. Co bošejci? No. A to je kurva to bude zase nevící. Amazing game. Co to mají zemena? Vůbec nevím, kdo to je, vole, kurva. To je možná lepší. No, no, nemůžeš nadávat na určitou osobu. Dobré, možná ti teda zahrát zraky, co? Mluvíš strašně potichu, Salatín. Máš studiový mikrofon? Nahráváš písničky, ne? Na pojďte to, ne? Pojďte sem, idioti. Pojď sem. Jo, už jsem tady. Lema poču? Ne. Jde to. User disconnected from your channel. Se vracím. Co smouku budeš ještě hrát? Co? Smouku budeš ještě hrát? Aha, on odešel. Smouku budeš ještě, že prej už ne. Pače? Mhm. Jináček na lásky moje krásné. Jo, už je to super. Budeš se mnou nalevo? Neslyším. S tebou? Jo. Já teď musím pustit nějaký song. A už se to, už jdem. A on přijde za chvíli další sově. Já rád swapujem Petrman, dobrá? Že skapem hned. Nice. Paraven se. Chrbát. Aha. Jsem pičus, vole. Ty jsi narcista, vole, fakt. Jasný. Podnul toho, co nemám. A to pak? Já jsem to pokazil raz. Pojď, to je easy. O, oh, škoda. A to bylo hustý, to. Mám to na videu. A tak to bylo. Chcete někdo hrát, nebo? Ne, hrajte takhle prostě. A chci ne, tak... hrát to. No, ale ty si ve hře jako musím. Pojď si tam. Se nech nepíšu pičoviny, keď ještě milý kurva. Jsem zase se naučil do piči. Školníky. Do moje ovoce. Ty sám sám. Pojď zabít. Aha, já minu pej. Počkej. Teď. Teď. What the? No. Neprošel skrz něj. Já jsem ho. Bylo tak ze stejný člověk nikdy útok, co? My běvek tíme co? Oh my god. To píču. Mhm, jo. On se nebojí, že dá team kill. Nebojí. Pičo! Oh. Co to bylo kurva? Prostě, já to nechápu, on tam má svýho jakoby to a nebojí se. Na? Dobre, to jsou Rusáci, no. To už je japonský Rusák, to je jakoby ten Uzbek zase, jakoby ten žlutej, ale ještě Rusák, vole. Sakura, vole, japonský. Je, z Baku je, vole. Uzbek, ty vole. Běž, mám taky. A už to, Ale. Máme to? Počkajte nás. Zároveň se natočím. Nice, sudes. Jsem akorát pil, keď si chci gezi algo. Šel kopnout, jo. Co? Přes tíry jsem tě kopnul. Au, správně. Tak až na ten, To stejně tady přijde takový zpomalení, že jak jsme hráli po tí tému se stane. Lesáku, lesáku. Ne, až jde to, nebo Fafi. Fafi. Se mě dohodně. Fafíku, pojď. Jo? Co mě chceš zahrát, poslá? Ne, ale ty jsou lepší. Střed bude ve dvou, nebo? Já jdu tady Slabochovi na střed pomoc. Že, bro, táhný, bro, já se tam jdu sám dva. Jo, jo, hodím po tebe čokoládu. Dej mi čokoládu. Let's go. Machat nějakou taktiku, máš horda na střed. Tam kopačka. Už je hordu. A nepotřebuje žiju, prosím. Tyve, já mám 99% jenom. To ven se neopouští mě, víš. Já jsem viděl, že ještě nebyl. Slabo dostal hit, ty vole. Nestihl jsem, ale dobré. Heč, hezky dobrý trade byl. Patrně Kevin, myslím, že to asi tam zvládnou, takže zkus tohle zaměstnávat. Krásně, fufík. Krásně, fufík. Fafi vytankoval 3 hity a potom začal hrát. Nekec. To má killy, vole. Lesa, tam trener pohledem, tak co?
Vyhráváme si. Máme to. Máme to na jeden dopyt, ok? Jeden dopyt. Já bych dal tvora, no, do hry. A jeden dotyka z voleje potom, tak ne. Takže to je krásná akce. Ne. Kurva, to mám z hodu. Acha. Dobej. Nice, Venco. Pěkně. Tyvej, nemusíš to napodobovat. Svoje, svoje, svoje. Ustupuje spam. To je podcast, takže... Bylo ráda, ty vole. Polky, jo, dva na jase, jo. Věřím, věřím. Ty bych zaútočil stejně rychle, že já. No, na mě taky, že jo. Strany útočí první. To nechápu, mně přijde, že prostě je nějaká možnost dát chamber, který ani nedáš. Prostě... Ty pičo? To se nemělo Tore. Stát. Pojď, pojď. Tore, dobrý. To já jsem fakt nechtěl. Hraju dobře, já to mám za to, no. Já jsem fakt nechtěl. No, to já taky nechtěl, no. On viděl tu polskou bláchu, tak hned utočil. Já jsem bodal do prázdna a nedostal byl Polák, tak... Tak to se mi teď, jo, nebo někdo to je. Je to vaše. Tar to napravil, ale... Sorry, sorry, to byla moja chyba. Pojď, já nevím, že to bylo už pozdě, že to jsem fakt nestihl. Jste čtyři na něm. Bude ustupovat na mnou. Oh my god, Petermane. Uhni! Tu, ne? Čelej! Ne? Jdi domů! Koukaj, já jsem se... Já bych se zaprátil do pičení, já bych hovno. To moc tryhardíte, ty. Tak co mám dělat? Hej, proč se tam tryhardit, ve? A ty už netryhardíš půl roku, pejď. A vy? Ty čekáš na banevlout, veď, tryhard. Já už to nebaví. On zpracuje, nechce to. Jo, takhle, no, to je pravda, no, je většinou unavený. Já svapnu. Ou, cítím. Bacha, bacha! Bacha, leva, leva. Dobrý, já vám můžu zabít. Volně! Ty vole hitnu. Pěkně. Tě čem by není, jo. Drž. Tak. Drž, chovej. Drž, smíte. Do spodně. Máš horný blok. No. Ale... Fufi, ty mě tím já myslím. Ale já jsem podle jako do něho, teda nevím. Jinak Fufi potom řekl tvoje video. Jméno, lebo si podal na lovo, já jsem nevěděl, kterého jsem myslel. To kolky nahráváte? Dva alebo traja? Ty vás jako každý vysvětlo. Robíme mashup, normálně. Aby si jako viděl pohled každý tý strany, jo? Vlastně, tak to musí nahrávat. Si to potom mohl rozebírat na tom velkým plátně, ale tou vařečkou nám ukázat, kde jsme udělali. Ten co ne, umí, bacha. Kupi, sáti se potom se mnou. Bude to. Elektronická tuška. Smokoval, nebo ne, ale to je Jiřího. Jiřího elektronická tuška. Já udělal už to. Jiřího elektronická tuška. Kukane mu. Ježiš, to je on. Teď udím to rec. Protančí nás do prostý. Musíš je osvítit. Ale, já to jebu. Po každý. Lol. Když umírají, jo. To je ten... Nedem nejze, vole. Ale my když jsme od sebe dál, já to prostě neskyhnu si klid oba na jas. No, pěstičky, za to bych mu dal ban okamžitě. Dementovi. To nemůže ne, pěstí. Může jenom kupovat. Myslím, že všechno, kdyby se zastřelil, které vedí. No tak dobře, já ho zastřelím, ale není to dla mě. Když tu se to nějakého rozhodčí, jo, já to budu pak na kouče, no. No. Ani se neříká kouč. Jsi levá. Snapneme to tak. Tak dělej něco s Alakie, ne? Já nesnáším ty hry, ale... Čeká, blokujeme, necháme mi kinkilovat se, čo robíš? Bacha, fakt je jedno, ne? Lupin, ty jo, fanfarpál. Jako ale, pičo, kolik hitů, vole. Já jsem ho podl dvakrát, no, tak... Co? Já... To jste, myslím, za to může lesa. Já jo, jo. Oh, blbá otočka. Já si, že mě dožene, protože je to Daisy, vole. No teď jo. Vole, maraton. Ne, ale... Vombo
ty vole. Stejným útokem jako my a je rychlejší. Kevin, jak vědět, že padnu pravé křídlo. Já jsem myslel, že vy jste všichni tam, jak je tam fakt jako je to. Trenérův blok. Teď tanky jede? Vždyť jsi měl blok. Odhrát blok. Pičo se. A dožene tě, když má útok. Jde náš outík, aby nás spasil. Jde hokej, když potřebuje. Počte autoblok. Ale, okay, ježíš hokej. Hokej vždycky tvrdí, jak umí hrát, a pak když je zápas proti někomu, který ho tvrdí, že dává, tak nepřijde, vole, to je klasika, vole. Se bojí. No, dostává přičup normální. Hej, na mě nečekáte, jo. Mhm, vyblokuje to. Jo, jas. Teď jo, on, Daisy prostě jí domů, ty kusy. Dva mraci, ty už, padni ty krtene, ty vole. Ale, kámo, víš, co já nechápu? Ke mně se otočí zády, jde na vencu a dám pouk, na 100%, kdyby to věděl, že dám pouk. To není možný. Tě, kvíma. A já chci na střed, Péťovi. Na střed, jo. Vždycky jsem hrál střed, jo, vždycky jsem hrál. Na kraj. Ahoj, Péťo. Zkusíme to takhle. Machrát tu píču vlevo, vole. Mhm, pouk, zase pouk. A to jebu tenhle se. Pouk! To je jak ten šesté, vole, tam to taky poukoval. No jo, týpek má rychlejší stabil než Ace. Sorry, tady já jsem ho pouknul. To nevadí. Píčo, co jsi za kundu? To je tady ještě. Dal hejda, prežil to. To je jedno, oni už vždycky dám pouk. Moj dětvianský přijatel. Tak to chod ty zkusit. Serpiči, pojď do piče. Padni. Tak já budu začet 1 ve 2. Tak já jdu k fufinám. Ty jdeš spinovat, víš co, jako ší, že jo. Tak to je na to, když se tam dostaneš. Koko! Kill za kill, nevadí. Tak to je dobrý. To je za mrtku ta Daisy, mě nebaví, vole, hrát, já chci na druhou stranu. Aha! No tak já blokuju, vole! Nebo hrát s tou pičou, ale to je nějaký úplně tryhard nejvyšší. Kde to je? Aha, jo. Já na jednu mikrosekundu svápnem útok a on akurát vtedy, že je v tumách. Já jdu doleva, je to někdo dobrá, mě to nebude. Může mi někdo vysvětlit, tak... Tam budem sporem. Ty jsi byl na středu, kurva, vole. Tak já jsem na středu, díky vy doleva. Nechoď doleva, běž na střed. Já mám 1 ve 2. Tak jo, tak si dám 1 ve 2. Teď ona tady si běhá, jak kdyby měla střelbu ve čem přimýlí, jo. Že má? No! Sorry Kevin, já jsem byl tady. No, to my víme, ale... Dead range jdou. No. On jí zabil. On je? Fuf, klidně si. Bacha, jdu spod ním. Já jdu spod ním. Ty vole, ty máš jít prostě pecí, Peťo. Jdu jakým chci, vole. Ne, nejdeš, vole. Kdyby mi říká, jak mám jít, vole. Ne, pecí, ou, čembe. Sorry, Kore, já jsem něco, že si ho zabil, já jsem ho toho vysvěl. Víme, co běž na střed? Tak jo, to je jedno, si hrajde sám. Ček, já jsem rád s vám, jsme nedal ty killy. Tam učím nějaký český slovo, ne? Oh, luck. Aha, přes blok. A možná side block asi, tak to je chyba. Tak to nečím na mě, ne? Mhm, hitne mě ten, co mě nechtěl hitnout. Mami, komunismus, no. Peťo, pojď. Crazy. Už jsem se rozehrál. Sideblok, ne, autoblokuj. On si stáhně autoblok. Sideblokuj, sideblokuj. To není tak vidět, víš. Já jdu pomoct papírkový. Tam to vyjde, tam to vyjde. A budu chodit ve k ním, jo? Mm-hmm. What? Nice, už ti jdu, papi. Bacha, pítý záda. To jsem čekal. Máš blokovat? Ne, no já čekal, že ho vezmeš, víš jak to... Já jsem ho vzal, no. Jeb na něho. Nevadí, jeb na něho. Pěkně.
Salakoč je pěkný hit. To hodně. Salakoč jde spodní. Děláš si! Proč to nezabil? Jo, on... Ty tvoje backstaby jsou legendární. Mám přežije tři hity jo, tam plešatky. No. To je teamwork. What? Nice. Aha, spin. Tak duel, no nemůžu dát team kill, tak se to štěl. Zkus ho sfackovat, on nemá hát. Nemohu facku jako. Ten čeká na ten čembe. Ten čeká úplně na ten čembe, kotkot jeden debilní. Mu facku. Ty volič! Co robíš? Nekopej. Pičuješ? On vyblokoval čembre, jo. Nice. Ty krám. What a cake, what a cake. Počím, přišel úplně, že máte stejný styl hraní. Kdo jsou to obydlé autisty z Polska. Rašo. To znamená? Dobře. Aha. To je maďarský, ne? Tak to znáš? Ale já nejsem ten východní odborník, tak já tomu nerozumím. Pěkně kej. Ale no tak. Papi! Zada! Jo. Kevin! Co? Dobře k ním! Zas! Nice. Oh, easy comeback. Jsi pepe, kundo! On tebe úplně proletěl, nebo co? No, no, on proletěl. Já jsem prošel, mi tam dal dva čembre, čakal jsem, že jich dorazí ten. No nic, co? Slyšel rušek proti těm... Před hapen. Minulém, vole. Ke vypušujeme, jo. Ten co tam bude začal svůj plán, že na sebe natáhl tři lidi. Zvládáš to, Kora? Co? Ty to zvládáš. Jo. Piče, já jsem poknul. Nevadí, nevadí. Papi, je sám. Tak ne. Bacha, Petio, teď ti tam další. Oj. Ty to hajde. Můžou to blokovat. Dobře! Pouk. Eva. Nice. Easy. Neposlete to žádný tým kill. Spod tím jdu. Fafi, žádný tým kill. Já jdu prostředně. Co? Vole, tak vidíte tu range, ty vole. Takže má vole dostek, Greto. Vole. Kože zase chce, ale jdu. Jde to Daisy. Jak se jmenuje? Daisy. Jaký má opravdový jméno? Nevím, nějaký kokot Eva. Já ti povím, počkej. Kdo? Jak ona je, vy chlapci. A já jsem teda chamber, ojej. No, je tam buď DF, čo je asi Focus, potom nejaký Connor, Beowulf, Alex. To nie je Alex, ten horší. Kevi. Takže oh. Tady, že by hasty nevychodil, kdyby měla střelbu při míli, to nechápu. Bo si retardovaný. No, jsem, já vím. Nic nevyšlo? A, tak jo, tak. Tak jsem, nejsem. Tak díky. No piči, já projdu skrz něj se teleportu prostě. Aha. Flat jsem zapněl plaknout. Mhm, dobrý, hench. Mhm. Co mi dal za hit? No, taky jsem to nepochopil ten. On tě ani netefí a prostě ti ho dá. Počkej, čak, ale on zničil nic pod do mě a že bájane zopří. Máš to na hledný, dej to na internet, vole. Exposed, autoblock. Musím říct, že mi to víc bylo s toho minulejma, vole. Autostep, tohle je prostě cancer, který vole hrajou piču, vole. Počkej, to se mi nelíbí. Já měl se zblaknout. Ale čo? Ticho. O, oh, to blok. Oh. Jdem, vole, spodním. Vyhraju to, mě to nebaví s těma šurákem. Nice. Jsem myslel, že tě zabiju, jak to vlastně. Jdem vyhrát, vole. Jo, jdem, to nebaví mě kurby ruský zvole. Ztratěj krim, vole, to si nezaslouží, vole, hrát tu hru. Zase stejný Kevin, jo? Jo. Easy. Já fakt, jicho! Mhm. Se jí bojím, v Londýně. Nevyšlo se, vy? Záda. Chcípni, Kundo! Já mám pouk! Bacha, bacha! Oh, sorry, já to posel, sorry. Sorry.
druhej. Bacha záda! Dobrý. A proč jsi nechal tak blbě zabít? Jste dva. To jsem se rozohnal. Sorry, zrovna jsem si povídal pod tímem. Opouk! To bylo na mne? No, no. Ty ve sorry, co? Pohodě, já vím, já jsem. Já jsem ho kopnul, ty jak je ne. No, sorry, že mi tam prošel, jo, já dal pouk dozad, víš, to je to náprava, ty to no. Kreteň ruský, vole. A prostě dám pouk, když mám dát kill, no, tak. Tak nepoukuj. Dobře. Nesmí vyhrát ani jedno kill, jak se o to zpátky dostane, co ho psychicky jsou zničený, aha. Vole. Mám prohrál, kdo se to. Kevin, stáň se. Musím vypovídat to, jako je ruská příčina ekonomika. On se nasel, kámo. Spodně? Jo, jo. Stává rek napravo. Nice. Já měl zpomalený útok nějak, on nevadí, to animace to. Teba. Piču se vedeme, to tam vyautoblokovalo a autočem pro Alexi. A to je ono, to je ono, vedeme, vole. Chtěl jsem akorát říct, že Dream Team, no tak nic. No. Mám, kdo byl jsem MVP, už nejsem. Hele, máme jinýho ne? Máme Daisy do píči. Oh, Daisy. Daisy. Byl jsem za blit. Já jsem pochnul stěnu. To také auto, viděl jste na autoblokví teda. Daisy back. Tým za auto. Jsme dobrý tým. Do píče, jde se trafit. Nice. Hezky, jdem do nich, vole. Ten Dunaj, bro. Jdem jim to vrátit. Jdem dál, vole, pár kol ještě, jdeme. Necháme se rozhodit nějaký. Za těch 50 let komunismu jim to vrátíme, jo. Zase máme Daisy na levo. Nevadí. Ano, dostala jak malá holka. Já jsem se najdel trikát. Mám na středu už Daisy asi. Oh, to se mi nelíbí. Tak ne. Teď. Až jo. Jsem minul, sorry. Dobra. Teď. Mhm, co vy? Nevadí, nevadí. Pičusové. Zachránil jsem tě tělem, ven, co? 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 Prasím. Nice. Tak už to. Díky, v tomhle kole jsem pomstil 40. Jsem pomstil 38 a 48. Co vy? Let's go boys, let's go. Pomstíme. Pomstil jsem katyňský masakr. Zase stejný už na ten tým kill, jo. Jo jo, tak to jsem minul, no. Nebyl 38. Já nevím, co by to bylo. Nice. A někdy za války. To je to. Bacha, tak těsně vedle, no. Aha, záda, záda, záda. To nám nikdo. Pič! Necech. Kdo je na středu? Musíte říct? Okej. A Jon? Tam stačilo říct, my bychom se otočili. Kurve, 68 je tady. Jdem roztočit. Roztoč. Jeď. To byl na středu. Jsi zamral to. Pan myslí, že Venca ho doháněl. Já, Venca. To nevadí. Já jsem myslel, že zvládneš to bylo zavidat, jak si ho tam nějak čemral, alebo co si spravil. Nic začít na sebe. Já jsem vyšel odkorek Petermanovi, ten Petermanovi to, tak jsem tak dobrý, tak jsem na zpět ku Koremu a nic z toho. Vyjebu. Tak on to tanknu, Kevin, taky, že? Napsal. Mně se ve ta zeď, já napsal vyjebu. No ty kdo tam dal to zeď? Před padá. Máme. Teď. Hezky se letěn. Nice. Jdem doprava. Já to už mám. Pojďte, pojďte. Díky. Já jsem se nechal zabít. Já taky, debil. All plan. Rekt clever. Jseš clever s vole, píču si. Pane Jiří, máte už připravenou elektronickou dušku? Samozřejmě, samozřejmě. Ve studiu už je připraven. S panem Thorem, že ve studiu už je. Reporter Thor. Už vidíme diskusi. Přesně. Už to maluje v skicáři. Yes. Nice. Já vím video. No piče, ven sa chrba. Pekne keby. Vydešte prosím. Jo, pohodě. Pacha za, nice. Pojďte. Krásný. Já jsem se ani nevšiml, že už to bylo 14. To 14, 14, match point. Match point zase, jdem na to. Víte jo, ty dvě posily, vole, já. A ty to posilem, no. Víte, ty to bůh, máme to, easy, easy do piče, clear round incoming, come on. Easy na levo. Úplně v pohodě. Snad. Teďka podle mě udělá úplně něco amazing jinýho. Pojďme. Teď zapnu ten autoblok konečně. Jdou nějak... To mě nevěděl, že smartujeme. Bacha, nebudu patrně. No, no, ty tlačíš. Ale nebo bacha, má tam tři. Mám tři. Celkem, jak jsi to blokrnul, ty boj. Prle, nikdo dořek záda. Já jsem ho poukrnul. Já jsem ho poukrnul. A je to v píči.
Šance, Kevin Shield. Dáte, rychle. Ty jo. Pojď autoblok on. Pocha na to Daisy, to má jenče koko, tyjo. Ne, zase jsme prohej 15-14% do obliče. Sorry, to je moje chyba, jsem ho poknul, to mě zabil. Nebo nebo. Wow. Ty jsi dovolil mě krydy, ty jsi mi dovolil mě krydy, ty jsi čo spálil na mide. Ty ma čo zabíjaš? Máme ještě jednu. Tak jo. To je jedno. Jak ještě jednu? Máme ještě nějakou frstu 7, něž také. Já... Pro? No tak ty můžeš jít na bench. Pojde Thor, alebo on.